Čauko, zdravím tě u dalšího videa a dneska bych si s váma chtěl popovídat o 10 cestovatelských chybách, o kterých jsem si přál vědět, když jsem začínal cestovat. Tak pojďme na to. Jako první, obviňování země nebo města. Je možné, že někteří z vás se s tím sami setkali, že jste začali obviňovat nějakou zemi nebo místo ještě předtím, než jste vůbec naplánovali, a prostě nakonec jste to místo úplně vyřadili. Je to možná díky tomu, že jste slyšeli nějakou negativní zprávu, nebo jste si přečetli nějaké informace, nebo jste neviděli ty správné fotky a videa, které by vás navnadily k tomu, aby vás to místo něčím zaujalo. A tak jste to místo prostě vyřadili, přestali jste na něho myslet a to je hrozná škoda, protože možná přicházíte o něco velmi zajímavého. A zároveň možná jste nějaké místo navštívili, ale měli jste tam nějakou příhodu, která vám to negativně ovlivnila a teď už máte špatné vzpomínky na tu danou zemi, na to dané město, na to dané místo a proto ho nechcete znovu navštívit. A znovu je to škoda, protože tyto negativní prvky by neměly ovlivňovat to, co si o tom daném místě myslíte. Protože může to být klidně i počasí, že jste byli ve špatném období na špatném místě a díky tomu vás to nezaujalo tak, jako když jste viděli tu krásnou rozjasněnou fotku. Jako druhý, cestovní pojištění. Samozřejmě určitě nemusím všem vysvětlovat důležitost cestovního pojištění, ať už jdete kamkoliv a na jak dlouho. Sám vím, že prostě je to dost často takový otravný a člověk si říká, teď jedu jenom tam a tam, teď to nebude potřeba, jenom na pár dnů, jenom takhle kousek, jenom za hranice. Ale člověk nikdy neví. Může se stát cokoliv, můžeme si přát, ať se nestane cokoliv, můžeme být co nejvíce opatrní, ale stát se to může. A pak mít tu jistotu toho, že když skončíme v nemocnici nebo budou nějaké náklady na naše zdraví, tak budou zaplaceny a nebudeme to muset platit ze svého. Člověk bude mít tu jistotu, že se o něho v tom zahraničí postarají, protože bude mít prostě cestovní pojištění. Myslím si, že už v dnešní době je to sjednat velice jednoduchý, jde to po internetu, doskrát to nabízí mobilní operátoři a dokonce i ke kreditním kartám se to dává, můžete si to zařídit. Takže těch možností je spoustu, je to relativně levný a za tu jistotu toho, že se o vás když tak postarají a nebudete mít na krku obrovský účty, to podle mě určitě stojí. Já jsem s tím začal od samého začátku, co cestuju úplně sám, to znamená od 18 let a moje první cesta samozřejmě autem do Berlína, jak jsem si samozřejmě cestovní pojištění udělal, abych měl jistotu, kdyby se náhodou cokoliv stalo a od té doby to dělám pokaždý, i když si opravdu sám kolikrát říkám třeba, že jedu jenom do Bratislavy, že se mi nemůže nic stát, ale raději těch pár desítek korun za to pojištění dám a mám jistotu. Jako třetí, dodržování životních podmínek zvířat. Tohle je téma, o kterém se v poslední době velmi mluví. Dřív se to tak úplně nebralo a určitě jste viděli spoustu videí a sami jste možná byli na různých zážitkových jízdách, ať už na velbloudovi, ať už na slonovi, anebo na jakýmkoliv jiným zvířeti, kdy prostě se nakonec potom zjistilo, že se o ty zvířata nestarají tak dobře, jak by mělo. Já mám výhodu v tom, že já jsem se vždycky o to zajímal tím způsobem, že já jsem velice zvědavý a mě věci zajímají. Takže jsem se těch lidí ptal, když tam někdo například přišel s tím velbloudem, nebo s krokodýlem, nebo s opicí slonem, tak jsem se jich ptal ze zvědavosti, samozřejmě, co takový zvíře jí, kolik toho vypije, jak je to nákladný, jak je potřeba se o něho starat, protože mě to samotného zajímalo. Nedovedl jsem si to představit. Mít slona, co to obnáší za práci, nebo koně a tak dále. Takže já jsem prostě byl zvědavý, tímto způsobem jsem se zeptal a zjišťoval jsem od nich přímo ty jako skutečné informace o to, jak se oni starají. A potom si člověk samozřejmě dokáže udělat obrázek. Když řeknou, že je potřeba jenom to a to a víc se nestarají, tak víte, že ta údržba o to zvíře asi nebude úplně plnohodnotná. Zase na druhou stranu, když vám řeknu opravdu detaily toho, čím je krmí, jak je krmí, kolikrát denně, kolik toho prostě sní, vypijou, jak se o ně starají, tak mnohem máte prostě větší důvěru v to, že o to zvíře je pečováno mnohem líp. A dělal jsem to na džerbě, dělal jsem to na Sri Lance. A když to vidím kdekoliv, tak se prostě sám zeptám, protože mě to zajímá a myslím si, že by to mělo zajímat každého. Jako čtvrtý, dodržování rozpočtu. Nikdo nemáme neomezený přístup peněz, takže když si plánujeme nějakou cestu, tak si samozřejmě k tomu uděláme i nějaký budget nebo nějaký rozpočet, kdy víme, kolik utratit za letenky, kolik za ubytování, kolik za atrakce, kolik za jídlo, kolik máme navíc nějaký takový kapesný a tak dále na různý transport a další. Takže je samozřejmě důležité si na začátku ten rozpočet udělat. Ale
Zase člověk se nesmí úplně 100% řídit jenom tím rozpočtem, že když ho přesáhne, tak by si to vyčítal, nebo když ho nevyužije, tak by si to taky vyčítal. Prostě je důležitý samozřejmě vědět o těch financích, kolik mám k dispozici, co si můžu dovolit, případně kolik jsem si alokoval na tady tu cestu, ale zároveň, když uvidím něco pěkného, co bych si třeba chtěl koupit, nebo nějakou atrakci zažít, tak když už v té zemi budu a vím, že na to mám, tak prostě i kdyby mi to mělo jít mimo ten rozpočet, tak si to prostě užít. Nebo jít třeba na nějakou lepší večeři, nebo cokoliv to je, nebát se, že i přesto, že samozřejmě máte stanovený limit, který chcete dodržovat, tak prostě můžete překročit ten limit a nic se nebude dít. Jako pátý, zálohujte si fotky a videa. Samozřejmě nemusím všem vysvětlovat, jak je důležité si uchovávat fotky. V minulosti to bylo mnohem těžší, než to máme teď. Měli jste vlastně fotky pouze na papíru a v nějakém fotoalbu. Teď si je můžete zálohovat na CDčko, na flešku, na disk, do cloudu a tak dále. Ale spoustu z nás ještě stále si nechává fotky například pouze uložených v telefonu nebo na svém hlavním stolním počítači, na notebooku a přenáší všechny tyto data a může se prostě stát cokoliv, že telefon ztratí nebo se rozbije, o data se přijde, ztratí se, může se stát cokoliv a proto je důležitý zálohovat i na více míst, ať už například do toho cloudu nebo například na nějaký externí disk, nebo například i na nějakou flešku nebo to CDčko. Záleží jenom na vás, kolik těch možností vy zvolíte a kolikrát chcete mít pojištěný ty vaše fotky a videa z těch vašich cest. A zároveň si myslím, že ještě stále důležitý a stojí to za to, když si necháte tyto fotky například vyvolat do papírové podoby. Ta se vám prostě nikdy nestratí, dokud by například nezačalo hořet nebo byste to nevyhodili, tak o tu fotku nepřijdete. A zároveň třeba si udělat fotoknihu. Zároveň vám to pomůže se zamyslet nad těma nejlepšíma fotkama. Můžete se trošičku vrátit v paměti zpátky na místa, na kterých jste byli a uděláte si krásný výstup, který bude mít třeba 40-50 stran, jenom těch nejlepších fotek s různými popisky a vašimi příběhy. Jako šestý, cestování v sezónách. Jak už asi víte, tak se cestuje ve dvou sezónách, těch vyšších, kdy cestuje více lidí a je to všechno dražší, pak v těch nižších sezónách, kdy vlastně cestuje méně lidí a všechno je levnější. No a díky tomu si můžete přizpůsobovat tu vaši dovolenou. Pokud budete cestovat v těch vyšších těch sezónách, tak samozřejmě to bude způsobovat to, že zbytečně zaplatíte mnohem více peněz, protože je tam mnohem více lidí, je tam turismus, frčí to tam a lidi jsou schopni ty peníze utrácet. Ale pokud si vyberete destinaci, kde třeba je dobrý počasí stále, a nabízí se všechny atrakce, které chcete navštívit, tak je dobrý spíš cestovat v těch nižších sezónách, kde je tam méně lidí. Za prvý budete mít mnohem lepší fotky, které nebudou tak přelidněné. A zároveň budete mít na všecko mnohem víc času, bude to uvolněnější a zároveň i za tu celou dovolenou, za to cestování vy zaplatíte mnohem méně peněz, takže ušetříte. Jako sedmý, rezervujte si samostatné lety. V dnešní době už je velké množství různých srovnávačů a hledání letenek a takovýchhle různých programů, softwarů, webových stránek a je to mnohem jednodušší. Dřív to tak jednoduchý samozřejmě nebylo. Museli jste si dávat pozor, anebo to všechno zařizovala nějaká jednotná agentura, která vám to samozřejmě nějak nakombinovala, ale tak, aby to vycházelo i nejlíp pro ně. No a v tuhle chvíli vy už můžete si to všechno nakombinovat sami, je to velice jednoduchý a doporučuji všem, pokud cestujete na nějakou delší trasu a je tam více přestupů, podívejte se sami a zkuste si zarezervovat samostatné lety, například z Prahy do Frankfurtu nebo z Prahy do Paříže, z Paříže do Caracasu, do Venezuely a tak dále. Když si nech letu namícháte víc, možná ve výsledku zjistíte, že když si budete ty samostatné lety dělat, tak ušetříte víc, než když byste si to koupili přes nějakou agenturu, přes nějakou společnost, která vám to sama dá nějak dohromady, nebo například ušetříte oproti tomu, než kdyby to byl přímý let. Je to jenom o tom, samozřejmě si to hledat, ale dost často to tak bývá, že si můžete najít samostatné lety, které vás nakonec vyjdou levněji, než kdybyste si to koupili v nějakým balíčku přímo. Jako osmý, kontaktujte svoji banku.
Ať už cestujete kamkoliv, tak by bylo dobrý informovat vaši banku o tom, kam zrovna cestujete, protože samozřejmě ona má přehled o tom, co se s vaším účtem děje, ona se snaží o to, aby byl co nejbezpečnější a mohlo by se teoreticky stát, že když se najednou objevíte například v Dominikánské republice, kde zaplatíte 20 tisíc za ubytování v nějakém hotelu, tak to té bance přijde prostě divný, když jste celý rok pouze nakupovali v České republice mnohem menší částky. A tak bude se vás například snažit dovolat, bude možná vám zablokuje ten účet a tak dále, mohlo by to způsobovat různé problémy. Proto je lepší si s vaším bankéřem být na takovým tím osobnějším vztahu v tom, že ho budete informovat o tom, co se zrovna děje, co plánujete, aby oni věděli, když se bude dít nějaký zvláštní pohyb na vašem účtě, že se nejedná pouze o nějakou ukradenou identitu, ale že jste to opravdu vy a vy sami chcete například v tom hotelu zaplatit. Samozřejmě už v dnešní době všechno potvrzujete pomocí mobilu, pomocí různých kódů nebo tak, ale je to zase o takovou jednu vlnu navíc lepší zabezpečení toho, že ta banka opravdu bude vědět, že jste v zahraničí, že jste tam a tam a ví, co čekat. Samozřejmě pokud cestujete po Evropě, je to otázka, je to jenom na vás, jaký máte vztah s vaší bankou, ale samozřejmě vždycky je lepší aspoň trošičku o tom informovat, pokud tohle často neděláte, pokud třeba cestujete jednou za 10 let, tak aby tu vaši banku nepřekvapilo a zároveň vy byste pak nebyli překvapeni zahraničí, ať vám třeba banka zablokuje ty transakce, protože bude mít strach o to, že ta karta byla ukradena, někde se používá prostě v zahraničí a aby vám nebyly odcizeny peníze. Jako 9. moudře si vyberte společníka. Ono to zní možná zábavně, ale musíme si uvědomit, že s tím člověkem budeme trávit hodiny, dny, týdny, možná měsíce. A ono tu celkovou zkušenost z toho našeho cestování může buď zhoršit, anebo zlepšit. Proto je dobrý si vybrat, pokud to samozřejmě jde, ne každý si můžeme vybírat a nejde to vždycky, ale když to jde, tak je dobrý si vybrat, s kým budeme cestovat. Samozřejmě můžeme cestovat sami, jako solo, tak tam je to úplně nejlepší, že jo. Tam nikoho nemusíte řešit, řešíte pouze sebe. Pak můžete cestovat se svým kamarádem, kamarádkou, případně nějakými vzdálenějšími kamarády, nebo můžete cestovat v rámci rodiny, nebo v páru, nebo například můžete cestovat i s někým úplně neznámým, koho jste někde zrovna potkali. Takže jak říkám, nejde si to vždycky úplně určit samozřejmě, někdy ta situace, kdy na poslední chvíli někoho zháníme a nemůžeme si úplně vybírat, koho bychom třeba chtěli, ale musíme myslet na to, že potom to samozřejmě může ovlivňovat to, jaký budeme mít pocit z celého cestování. Jako 10. poslední a nejdůležitější, dopřejte si čas pro sebe. Zní to jako samozřejmost, ale není to tak. Dost často se stává, že právě čas na sebe už nám nezbývá, protože celý den pořád něco děláme, plánujeme, vyřizujeme a zkoumáme. Snažíme se ten čas využít, jak to jen jde, staráme se o druhý, pomáháme druhým, a nakonec zjistíme to, že čas pro sebe už nemáme, že si nemůžeme ani na chvilku odpočinout a začne se nám vařit hlava a prostě už to začneme být absolutně otrávení a začneme si líst třeba i na nervy. A to je to nejhorší, co se samozřejmě při tomhle cestování může stát. Zkazí to celou tu zkušenost, zkazí to výlet a přitom stačí jenom, abyste si našli chvilku času pro sebe. Ať už si někde usedli s knížkou, nebo si poslechli nějakou písničku, nebo se na chvilku odpočinuli, nebo si třeba lehli do vany na chvilku. A absolutně prostě je potřeba vždycky na chvilku úplně vypnout, přestat všechno řešit, protože při cestování, a vím, že i mně se to stává a stávalo, tak jsem se prostě furt zajímal o to, co bude další krok, co bude další krok, co bude další krok. Furt jsem něco plánoval, furt jsem něco vymýšlel, furt jsem něco řešil, a už jsem úplně zapomínal na to, že by se člověk měl starat i o svoji mysl a sám o sebe. Tohle je 10 cestovatelských chyb, o kterých jsem si přál vědět, když jsem začínal cestovat. Já doufám, že vám to trošičku pomohlo a že jste si odnesli z toho aspoň nějakou zajímavou informaci a snad tyto chyby vy už určitě dělat nebudete. No a to je z dnešního videa úplně všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, dejte mu velký palec nahoru. Napište dolů do komentářů, který cestovatelský chyby jste dělali vy, případně jestli nějakou z těchto znáte. No a hlavně odebírejte tento kanál a sdílejte toto video mezi své kamarády. No a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Tak zatím!